Dobré odpoledne, mí milí spoluobčané Střebíče. Asi vám, podle toho, jak jsem tady mezi vámi chodila, se opravdu nemusím představovat v tomto městě. A přesto těm, kdyby tady byl někdo odinut, jsem Simona Kafoňková, jsem tady zastupitelkou Střebíče. To znamená, že jsem vás nepřijela od nikud pozdravit, jsem tady doma. A zároveň mám milou povinnost vyřídit vám srdečný pozdrav od našeho pana starosty, který bohužel se nemohl dnešního našeho meetingu zúčastnit, aby nás tak podpořil, protože je na zahraniční návštěvě, takže i ten vás všechny zdraví. A já bych vám chtěla říct jednu věc, kterou říkám na všech těchto mítincích, ale vám jsem ji ještě neříkala. Já opravdu mám ráda naši zemi a opravdu není mi jedno, jak bude osud naší země vypadat. A chtěla bych říct, že velmi vděčím rodičům za to, že mě vychovali tak, že si můžu koupit něco, až si na to našetřím. A já vás vlastně všechny prosím, abyste o této větě popřemýšleli, protože i kdyby mě nic jiného do života nedali, tak toto moudro, za to jsem opravdu jim vděčná a nesu si ho sebou celý život. A já si myslím, že vy všichni, co jste sem přišli i navzdory tomu ošklivému počasí, že smýšlíte podobně. A já vás prosím o vaše hlasy, protože bez vašeho hlasu to nepůjde. Takže děkuji, že jste přišli a na závěr malou repliku, kterou jsem teď někde četla. Čekali jsme, že přijde jaro a on přišel nečas. A já věřím tomu, že Petr Nečas opravdu bude dobrým premiérem této země. Dobré odpoledne vám všem v Třebíči. Dovolte mi, abych se i já představil. Přijel jsem za vámi z Havlíčkova Brodu a jmenuji se Jan Tecl. Je mi 46 let a pracuji jako ekonom soukromé firmy. A právě protože jsem ekonom, tak ekonomika a ekonomie jsou mi velmi blízké a proto mě nesmírně trápí zadlužování naší České republiky. A právě proto se chci podílet na ozdravění veřejných financí, protože si myslím, že je potřeba s tím začít hned teď, než dopadneme jako jiné státy, jako je například Řecko. Věřím, že všichni tady v Třebíči se mnou budete souhlasit, že naše budoucnost naší země je v našich dětech. Proto až 28. a 29. května půjdete k volbám a budete odevzdávat svůj hlas, prosím, vzpomeňte si i na naše děti, protože i oni chtějí žít v krásné zemi a hlavně v zemi, která bude prosperující. Budeme to brát ještě tak, že pan soudruh Paroubek zmizí ještě rychleji. Takže ať se nám všem daří a šťastnou ruku při volbách. Děkujeme. Já jsem přijela proto, protože mě Vysočinská ODS umožnila se s váma setkat a podělit se s váma o svůj pocit a zároveň vážně strach o osud naší krásné země. Já vám řeknu, proč říkám strach. Začal mě taky nesmírně trápit, jako všechny kandidáty Občanské demokratické strany, hrozivě narůstající státní dluh naší země. A když vidím okolní země a
A to nejen to zmiňované Řecko, ale loni Maďarsko, Lotyšsko, teď už i Portugalsko a další, tak mi začalo být úzko za všechny lidi, kteří jsou závislí na penězích státního rozpočtu. Já si myslím, že z této nebezpečné křižovatky má opravdu nejlepší východisko Občanská demokratická strana. Já vás všechny moc zdravím ještě jednou a neomlouvejte se, o to jsme tady, abychom si povídali vzájemně s těmi, kteří se nás přišli podpořit a přišli se s námi bavit. Já se rovnou zeptám tedy, jaké jsou tady dotazy, určitě jste jich dostala mnoho, lidi určitě zajímá politika, který třeba pro vás byl ten nejzajímavější. Tak teď jsme zrovna začali řešit, ale nedořešili tady s pánem, kterému jsem slíbila, že se za ním vrátím, jaká je nekalá konkurence mezi, co on tady všechno jako řádný daňový poplatník v České republice musí zaplatit na povinných odvodech sociálních, zdravotních, daňových, vyrábí ponožky a má pocit, že ta konkurence, která se k nám valí z Číny a z jiných částí světa, takže likviduje právě ty, kteří v České republice sami podnikají a z nemalým rizikem a s podporou celé rodiny a od rána do večera a necítí se, že jsou doceněni. A je to přesně tahle vrstva lidí, na které já mám dojem, že se trochu zapomíná, že se bavíme vždycky a samozřejmě to k tomu patří o dětech, že mají mít dobré vzdělání, o seniorech, že mají mít dobré zajištění. Ale pak se musíme taky bavit o lidech, kteří pracují a chodí do práce, dávají práci, vytváří pracovní místa a ti na to všechno vydělávají. Takže my tuhle debatu ještě dokončíme, tu jsme teprve nakousli a nedokousli. Ale to druhé, co se mi líbilo, co se mě tady ptal jeden pán, tak se mě ptal, co myslí Jiří Paroubek tím obyčejným člověkem. Tak já mu nechci říct, ať se chodí ptát Jiřího Paroubka, to já... To teda nechoďte, protože tam se nic rozumného nedovíte. Ale já nevím, co myslí obyčejným člověkem. Já vidím spoustu zajímavých lidí, kteří se můžou zdát něčem obyčejní, ale zároveň něčem jsou neobyčejní. Každý z nás má nějaký talent. Někdo se bezvadně stará o své rodiče, někdo dobře vychovává svoje děti, někdo uměl začít podnikat, je malým živnostníkem a dává práci pár lidem kolem sebe, sousedům a podobně. No, to přece je neobyčejné životní dílo a já se odmítám dívat na lidi jako na nějakou někoho, kdo má druhou jakost, protože řeknu, tak to je obyčejný člověk, to už je taková ta sorta pode mnou. Takhle já lidi nikdy nevidím, protože skoro s každým, s kterým jsem se setkala, jsem zjistila, že v něm dříme nějaký talent a že je potřeba za to ty lidi pochválit, protože každý den riskují ti, kteří podnikají spoustu věcí a ne, že se jim úplně snadno, tak takhle my se o tom bavíme.